Pracuji v pečovatelském domě. Z jeho obyvateli se děje něco divného. Pracuji v pečovatelském domě jako koordinátorka přijímacího řízení. Pořádám prohlídky a pomáhám obyvatelům přestěhovat se do zařízení, když už nejsou ve svém vlastním domě v bezpečí. Říkám jejich rodinám, že tady v Covington Hills budou v bezpečí, budou milováni a bude o ně postaráno. Až doteď bych řekla, že to byla pravda. Ale místní obyvatelé umírají. A ne z přirozených příčin. Tím jsem si jistá. Smrt jako taková je obrovskou součástí práce v pečovatelském domě. Jsme doslova obklopeni smrtí. Někdy v případě našich nevyléčitelně nemocných obyvatel je to dokonce vítáno. Nedávno se ale dělo něco zvláštního. Umírali naprosto zdraví klienti a všichni měli jedno společné. Časté halucinace ženy v jejich pokoji v týdnech před jejich smrtí. Vím, co si myslíte. Halucinace u starších lidí nejsou v některých případech až tak neobvyklé. Mnoho obyvatel s demencí může mít halucinace. Proto nikoho z nás to tolik nepřekvapilo, když obyvatelé začali mluvit s dámou, kterou viděli jen oni. Prostě přirozený vývoj jejich stavu, řekly sestry, a my všichni stejně smutně přikývli. Demence je pekelná nemoc. Nejsem zdravotní sestra, ani nejsem odborník na demenci, ale připadalo mi zvláštní, že všichni obyvatelé vidí jako halucinaci žen. Halucinace se obvykle totiž liší. Někteří obyvatelé mohou vidět svého dlouho mrtvého manžela, nebo někteří mohou vidět brouky nebo ptáky. Mnoho z nich vidí třeba děti. Ale za poslední 2 měsíce jsme měli 3 obyvatele s halucinacemi. A každý viděl ženu a pouze ženu. Další zvláštní věci, které jsem si všimla, bylo, že halucinace měl vždy pouze jeden obyvatel. Bylo to jako nějaký vzorec, kterým se halucinace řídily. A byl vždy úplně stejný. A to spolu se skutečností, že všichni obyvatelé zřejmě viděli totéž, mi přišlo zvlášť. Všechny halucinace začaly docela příjemně, když si postižený obyvatel šťastně povídal s neviditelnou ženou. Ale brzy se staly děsivými. Přišly výkřiky. Dostaňte ji z mého pokoje! Dostaňte ji ven! Se rozléhali po chodbách a během několika dní pominuli. Na chodbách a v odpočívárnách se mezi klienty ozývalo klábosení o tom, jak je to zvláštní. Je sice pravda, že demence může v určitých případech pokračovat rychle. A vzhledem k tomu, že většině našich klientů bylo už přes 90 let, může se stát, že jejich těla prostě náhle přestanou fungovat. Alespoň to jsme si všichni říkali. Konec konců, tohle byl dům s pečovatelskou službou. Smrt tu fungovala stejně jako kdokoliv z nás. Až minulý týden jsem se opravdu začala ptát, jestli zatím není něco jiného. Naše politika je, že se ke všem klientům chováme stejně. Nikdo tedy nemá nějaká zvláštní privilegia. Přesto každý z nás má ale alespoň jednoho klienta, se kterým si více sedne. U mě to byl muž jménem John, kterému bylo 91 let. A byl ostrý jako připínáček s nevrlou, ale roztomilou osobností. Přestěhoval se k nám před 3 měsíci
když bylo jasné, že se o něj dcera doma už nemůže starat. Má Parkinsonovu chorobu a i když ještě byl schopen chodit, za poslední rok několikrát upadl. Jeho dcera potřebovala chodit do práce a nemohla ho nechat doma samotného. Ve chvíli, kdy k nám se svojí dcerou přišel, věděla jsem, že bude mým oblíbencem. Stál uprostřed naší místnosti pro aktivity a zhluboka se nadechl, než se ke mně otočil a řekl: "No, tohle místo nevypadá jako pekelná díra, což je víc, než můžu říct o některých, kam je moje dcera zatáhla. A pokud jsou ostatní dívky aspoň z poloviny tak hezké jako vy, myslím, že to tady bude fajn. Jak se jmenuješ, panenko? A rychle, než si to rozmyslím. Co mohu říci? Mám ráda muže, který se snaží ženu okouzlit. John se přistěhoval příští týden a já jsem pomohla jeho dceři zařídit jeho pokoj. Měl to štěstí, že si mohl dovolit soukromý pokoj. A když jsme s ním skončili, vypadal docela útulně. Poslouchej, panenko, řekl, když jsme byli se vším hotoví. Nebudu ti říkat jiným jménem, protože upřímně řečeno, nedokážu si vzpomenout, jak se jmenuješ. Bude to pro tebe problém. Jeho dcera vypadala naprosto znechuceně, ale já se jen zasmála. Ne, pane, vůbec to není problém. A od toho dne jsem byla panenka. Zatímco všichni ostatní, bez ohledu na jejich pracovní zařazení, byli sestra. Navzdory tomu, že si John nechtěl pamatovat jména, byla jeho paměť vynikající. Mohl by vám říct, co jedl minulou středu k snídaní, aniž by se spletl. Byl na tom s pamětí tak dobře, jako kdokoliv z nás pracující v Covington Hills. Takže když si začal stěžovat na ženu, která přišla do jeho pokoje, usoudila jsem, že se tam musel omylem zatoulat nějaký jiný obyvatel. Občas se to stává a protože pečovatelský dům má různé obyvatele s demencí a obyvatelé bez ní, jako je John, občas se zkrátka stane, že některý klient zabloudí nebo zapomene, kde je. Ahoj, Johne, jak se dnes cítíš? Je to peklo, panenko. Je to peklo. Minulou noc jsem ani oka nezamouřil, když sem přišla ta dáma. Byl to nějaký jiný klient? Někdy jsou lidé zmatení, zejména v noci. A občas zabloudí do pokojů jiných lidí. Ne, byla mladší než kdokoliv z nás starých hlupáků, kteří tu žijí. Řekla, že je čas na mé léky. Ale já zatraceně dobře vím, že ve 3 ráno žádné léky neberu. Řekla jsem mu, že se na to podívám a požádám sestry, aby případně změnili čas podávání jakýchkoliv léků, které měl případně dostat. Když jsem se na to ale zeptala vedoucí sestry Sandy, neměla tušení, o čem mluvím. John neměl na noc žádné léky, takže ho nikdo neměl budit, aby si něco vzal. Ujistila mě, že to bude řešit s nočním personálem, aby se ujistila, že se to nebude opakovat. Vrátila jsem se tedy do Johnova pokoje, abych mu dala vědět, že se vše vyřešilo a že by ho už nikdo neměl obtěžovat. Když jsem druhý den ráno přišla do práce, viděla jsem, že mám na svém kancelářském telefonu hlasovou zprávu. Nepřítomně jsem vyťukala svůj kód a dala telefon na reproduktor, zatímco jsem spouštěla počítač. Hej, panenko! Tady je tvůj oblíbený voják. Volám, abych ti dal najevo, že s tebou nejsem spokojen. Myslel jsem, že jsi říkala, že mě už nikdo v noci nebude budit. Ta zatracená sestra se zase snažila mi dát léky.
Řekl jsem jí, kam si je má dát. A potom odešla, ale já už jsem neusnul, dobře? Zrovna teď přišli s mými skutečnými léky, takže musím ten zatracený telefon položit. Povzdechla jsem si a zhluboka se nadechla, abych uklidnila frustraci, která se ve mně hromadila. Věděla jsem, že sestry byly přetížené, ale udělat stejnou chybu dvě noci po sobě, to bylo nepřijatelné. John naštěstí věděl, kdy má dostat léky, ale většina ostatních obyvatel si prostě vzala, co jim sestra dala, protože si mysleli, že to tak má být, že je to správně. Mohlo by se taky něco stát. A proto to budu muset znovu nahlásit vedoucí sestře. Šla jsem k Sandyně kanceláři a řekla jí o Johnově nepříliš příjemné hlasové zprávě. Zavolala jsem Janu, sestru, která měla službu první noc, kdy se to stalo. A ona přísahala, že tu noc do Johnova pokoje nevešla. Dokonce jsem zkontrolovala kamery a viděla jsem, že mluví pravdu. A včera to bylo stejné. Koho tedy John viděl? Asi nikoho. Možná, že to byl přece jenom nějaký sen nebo možná halucinace. Jeho Parkinsonova choroba by mohla postoupit. Je mi líto, Terin. Vím, že vy dva jste si blízcí. Možná má jen špatné sny a dnes v noci už bude všechno v pořádku. Ale musím jít na schůzku, tak uvidíme se později. Hlavu vzhůru. Stiskla mi rameno a rozběhla se chodbou pryč. Vrátila jsem se do své kanceláře. Ještě jsem nebyla připravena na to, abych se s Johnem setkala. Nevěděla jsem, jak mu říct, že v jeho pokoji předchozí dvě noci nikdo nebyl. Mohla jsem mu říct, že to byly jen sny. Ale on věděl, stejně jako Sandy, že to pravděpodobně byla Parkinsonova choroba, která se potichu vkrádala do jeho mysli. Den se postupně přehoupl do odpoledne a já se nakonec rozhodla, že už nemůžu dál odkládat rozhovor s Johnem. Ahoj, panenko. Ahoj, Johne. Posadila jsem se na kraj jeho postele a čelem ke křeslu, ve kterém seděl. Sandy včera večer a předchozí noc zkontrolovala kamery a nikdo do tvého pokoje nešel. Možná, že se ti jen zdál nějaký divný sen. Přerušil mě, než jsem stačila dokončit větu. Všichni si myslí, že mám demenci a halucinace, řekl zamračeně. Víš, že tyhle stěny jsou tenké jako papír, panenko. Celý den slyším sestry mluvit na chodbě. Vím, co o mě říkají, ale není to pravda. Ta dáma není halucinace. Nevím, co přesně je, ale není přátelská. To ti můžu říct jistě. V její tváři bylo včera v noci něco špatně. První noc vypadala docela normálně. Napůl jsem spál, ale myslel jsem si, že je to jen jedna z nových sester, které sem občas dostanete na praxi. Ale včera večer, panenko, ta poslední noc byla jiná. Oči jí zářily rudě a v ústech měla podezřelé hodně zubů. Až příliš mnoho ostrých zubů. Vím, že to zní šíleně, ale ty i já víme, že jsem při smyslech. Zvedla jsem jeho ruku a stiskla ji. John můj stisk opětoval. Naklonil se dopředu a stišil hlas do chraplavého šepotu. Já vím ještě něco, panenko. Vím, že tu samou ženu viděli i další lidi. Slyšel jsem, jak na ní křičí, aby vypadla. A vím, že jakmile ji uvidí,
tak odejdou. Ona něco jim dělá. Hádám, že za chvíli odejdu taky. Ne, to rozhodně ne, Johnny. Nejsi o nic víc pryč než já. Možná ti všechno to odposlouchávání, co děláš, způsobuje noční můry. Řekla jsem sebevědoměji, než jsem ve skutečnosti cítila. Když jsem ten večer odcházela z práce, stále mi to vrtalo z hlavy. John měl pravdu, byl při smyslech. Občas byl trochu zapomnětlivý, ale stále byl kognitivně naprosto nedotčen. V Covington Hills se muselo něco stát. Duchové a paranormální jevy byly něco, o čem si personál šeptal často. Ten a ten viděl včera v noci po chodbě procházet ducha dávno mrtvého klienta, muž v pokoji 108 viděl anděla a následující den zemřel a tak dále a tak dále. Věřila jsem příběhům. Pokud pracujete na místě, jako je tohle, dostatečně dlouho, tak prostě víte, že duchové existují. Pokud něco zlého ubližovalo obyvatelům Covington Hills, bylo mou povinností to zastavit. Následujícího večera, když jsem se chystala odejít z práce, mi na stole zazvonil telefon. Byla to Sandy. Nikdy předtím jsem jí neslyšela tak rozrušeno, ale brzy jsem pochopila proč. To je John, vyhrožuje, že si ublíží, řekla Sandy horečně. Psychiatrie v nemocnici je plná. Volali jsme tam a řekli, že ho nebudou moct přijmout. Momentálně nemáme dostatek asistentů nebo zdravotních sester, aby s ním někdo zůstala. On říká, že chce jenom tebe, aby s ním zůstala. Podívej, vím, že jsi celý den pracovala, ale přerušila jsem. Samozřejmě, že s ním zůstanu. Třeba klidně celou noc, pokud budu muset. Je to v pořádku, hned tam budu. Když jsem se dostala do Johnova pokoje, seděl ve svém křesle a úzkostlivě poklepával prsty o opěradlo křesla. Johne, co se pro boha děje? Řekla jsem a spěchala k němu. Jsi v pořádku? Proč by si chtěl ublížit? Klid, panenko, jsem v pořádku. Řekl jsem jim všechny ty nesmysly, abychom ty a já mohli být dnes večer sami. Mám plán, jak se vypořádat s tou věcí, která se v noci dostává do mého pokoje. Povzdechla jsem si a posadila se na jeho postel. To si neměl dělat, Johne. Já vím, ale nedožil jsem se 91, aniž bych neriskoval. Teď poslouchej, protože si myslím, že vím, jak zajistit, aby tahle ošklivá věc už nikoho z nás, staromilců, nedostal. Než pokračoval, opřel se a zhluboka vydechl. Bojoval jsem v korejské válce a viděl jsem spoustu hrozných věcí, panenko. Muže, většina z nich byli opravdu jen chlapci, kteří se navzájem zabíjeli. Muži, které jsem považoval za bratry, umírali kvůli pití kontaminované vody, protože to bylo vše, co jsme měli. Nevinné děti a ženy umírali na ulicích, když jsme bojovali. Bylo to peklo, panenko. Bylo to jako v pekle. Ale bylo tam i něco jiného. Něco zlého, co se vyhřívalo v tom pekle, které jsme vytvořili. V noci kluci mluvili o duších, kteří chodili po ulicích a hledali duše, které by si vzali. Na první pohled vypadali jako civilisté, kteří pomáhali zraněným na ulici. Ostatní chlapci si to nemysleli a nechali je, aby se starali o zraněné.
Někdy se dokonce pokusili pomoci, ale když se dostali blíže, všimli si, že jejich oči zářily rudým nádechem a jejich ústa byla až příliš široce otevřená, když mluvili. Zranění, kterým pomáhali, zemřeli a oni pak zmizeli. Všichni řekli, že je nikdy neviděli odcházet. Zamrkali a oni prostě byli pryč. Někteří z chlapů se ptali kolem a zjistili, že tyto věci převlečené za civilisty jsou zlí duchové, kteří se živí nemocnými a umírající. Válka je přilákala. Putovali ulicemi a hledali raněné. Jediný způsob, jak se jich zbavit, bylo svobodně obětovat svou vlastní krev. Nikdy jsem tyhle věci neviděl, ale ta sestra, ta má v očích stejnou záři, o které všichni mluvili. A taky stejná ústa. Z boční kapsy křesla vytáhl nůž a položil ho na noční stolek. Ukradl jsem to při obědě. Mělo by to stačit. Dobře, takže krvavou obětí budu samozřejmě já. Nepotřebuji dávat hodně krve, že? Zeptala jsem se s menší jistotou v hlase, než jsem doufala. Začal protestovat, ale zvedla jsem ruku. Tobě je 91 a mně je 31. Myslím, že mám nejlepší šanci na uzdravení, dobře? Kromě toho se mám postarat o to, aby si zneublížil, pamatuješ? Ustoupil a připravili jsme se na noc, kdy jsme se dívali na televizi na několik zábavných představení a kriminálních dramatů. Potom, co jsem ujistila ošetřující personál, že jsme v pořádku a že jim dám vědět, pokud budu potřebovat pomoc, jsem v určitém okamžiku asi usnul. Ale probudil mě zvuk Johnových nedávek. Promnula jsem si oči a snažila se soustředit na scénu přede mnou. John seděl ve svém křesle a zběsile sahal po noži na nočním stolku. Stop! Zaječela jsem, když jsem vyskočila z postele a srazila se s tou ženou, čímž jsem jí odrazila od Johna. Otočila se ke mně. Oči jí zářily sytě rudou, až mi vstávaly vlasy na hlavě. Nechte ho být, řekla jsem, když jsem sáhla za sebe pro nůž. Žena se pronikavě zasmála a odhalila řady a řady ostrých zubů. Zvedla ruku nad hlavu, než s ní opsala oblouk. Ukázala na mě a noční stolek se náhle přebrátil a dopadl na moje nohy. Přestože to byl malý, lehký stolek, nějak mě to přišpendlilo k podlaze. Snažila jsem se ho zvednout, ale nemohla jsem s ním pohnout. Nemůžu s tím pohnout, Johne! Rozhodla jsem se, že budu muset přinést oběť krve z podlahy. Ta žena vypadala přesně jako věci, které John popsal z války. Rozhodla jsem se a uviděla nůž ležící u Johnových nohou, mimo můj dosah. Johne, potřebuji ten nůž! Žena znovu zvedla paží a ukázala na mě, než sevřela pěst. Cítila jsem, jak se mi stahuje hrdlo. Pokusila jsem se křičet, ale z hrdla mi nevyšel žádný zvuk. Byla jsem v pasti a nemohla jsem ani křičet o pomoc. Neboj, panenko, udělám to já! Pokusila jsem se zakřičet na Johna, aby přestal. Když zvedal nůž, zběsile jsem tlačila do stolku, ale bylo to zbytečné. Sledovala jsem, jak žena udělala krok k Johnovi s ústy roztaženými do strašlivého úsměvu. Neucukl, když se přiblížila. Vstal ze židle a podíval se přímo do jejich zářících očí. Dám ti, co chceš. Krev. Danou z vlastní vůle.
ale pak nás necháš na pokoji. Tady už žádné duše nevezmeš. Žena přikývla a olízla si rty. Bylo to hrozné, ale nemohla jsem udělat nic, abych zastavila to, co se mělo stát. John natáhl levou paží přímo před sebe a rychlým řezem si rozřízl zápěstí. Jakmile se z rány vyvalila krev, žena se na něj přisála. Její ústa se přitiskla na jeho paži a začala hlasitě pít jeho krev. Přinutila jsem se nedávit. Bezmocně jsem pozorovala Johna, jak sebou škubl bolestí, a z jeho tváře začala mizet barva. Po chvilce, která mi připadala jako celý život, žena přestala. Narovnala se a otočila se ke mně. Z úst jí kapala krev, když se na mě ještě jednou usmála. Zamrkala jsem a byla pryč. Lehce jsem sundala noční stolek s nohou a vrhla se k Johnovi, který spadl na podlahu. Zvládli jsme to, panenko, řekl, než omdlel. John byl převezen do nemocnice, kde se plně zotavil. Oficiální příběh byl, že jsem omdlela z toho, že jsem nic nejedla. Konec konců jsem vynechala večeři, abych zůstala s Johnem. John se pokusil přispěchat ke mně, ale přitom převrátil noční stolek. Zakopl o něj a při dopadu se pořezal o nůž. Trval na tom, že si nikdy nechtěl ublížit a nevěděl, proč to řekl. Nemocnice to označila za změněný duševní stav z těžké dehydratace a nechala ho vrátit do Covington Hills. Aby byl v bezpečí, zaměstnanci mu nyní nakrájeli jídlo a z místnosti poté všechny nože odnesli. Zaměstnanci zatím nenahlásili žádné další obyvatele s halucinacemi. Myslím, že prozatím jsme v bezpečí. A to je konec této creepypasty. Velmi vám děkuji za její poslech a pokud se vám líbila, zanechte like, případně odběr. Moc vám děkuji za její poslech a přeji vám krásný, strašidelný večer.